Horním dílem ve stavbě je skládací postel. Je sestavena ze 4 dílů, délka je 2 metry a šířka je samozřejmě závislá na typu auta a ve stavbě. Matrace můžete po výletu zbalit do textilního, gumou izolovaného vaku. Velký důraz je kladen na kvalitu použité matrace. Jsou vyráběny z molitanu, do každého auta na míru a tvrdost byla vybrána tak, aby poskytovala co možná největší pohodlí. Posteli přes celou šíři auta, díky čemuž máte dostatek prostoru na spaní a nemusíte řešit, kam odložíte telefon, aby vám nespadl. I při rozloženém stavu se díky nosné konstrukci vlezou pod postel buď to sedadla sklopená, nebo místo sedadel například kolo či další vybavení.